Vítejte u recenze hry Beneath the Lighthouse od Netrom, která je dostupná zdarma pro Android i iOS. Když zabloudíte na moři, tak pro vás bude maják božím zjevením. Náš malý námořník u něj ovšem pomoc nenajde. Naopak ho čeká pád do otevřeného poklopu. A jak bývá zvykem, jako hráči mu musíte pomoci ven. Každá úroveň se skládá z několika obrazovek a projdete je otáčením celého levelu. Myšlenka to není originální ani novátorská. Důležité je ovšem zpracování, které je v tomto případě perfektní. Povedla se také grafika, ovládání je plynulé a pohodlné. Neustále navíc autoři přidávají nové nápady, které pak kombinují a úrovně se sobě navzájem nepodobají. K hraní ale budete potřebovat zručnost, což umocňují i 3 životy, o které když přijdete, tak se restartuje celá úroveň. Pokud se budete trochu snažit, tak můžete dosáhnout i na trofé, pro které ale musíte dokončit úroveň v daný čas. S tím se vážou i nedostatky. Odpočítávání začne hned a nepočká na vaši interakci. Stejně tak, pokud umřete na první obrazovce, tak se hra sama neresetuje a musíte to udělat ručně, úplně zbytečně. A hlavní výtku mám k reklamám, které vyskakují až nezdravě často. Hra má ovšem velmi příjemný vizuál a klidnou hudbu i atmosféru, přestože se u některých úrovní můžete dost narozčilovat. Ačkoliv myšlenka není originální, tak provedení se tvůrcům povedlo, což podtrhují i nápadité úrovně a neopakující se prvky. Hra neustále přichází s něčím novým, zamrzí akorát některé nedotažené prvky a často vyskakující reklama. Než se dostane ke dveřím, tak se ale dost omlátí. Asi jsem rád, že mě s pokojem nikdo netočí.